Až do 15. září můžete na Rychnovském zámku navštívit výstavu mladého malíře Robina Kaloče. Jmenuje se Výběr z malířských a grafických cyklů. Za prvé to jsou buď to malby na plátně, buď to akryl nebo olej na plátně, a nebo to jsou grafické techniky. To jsou vlastně takové dva tábory, které tu máme, grafika a malba. Když se na obrazy podíváte, vidíte často les, vodu nebo krajinu. Jak sám autor říká, je to krajina jeho vnitřních pocitů. Tak ano, inspirace určitě přicházela z přírody, protože jsem hodně času trávil v přírodě, v lesích, okolo našeho venkovského sídla na Vrbici. Takže ta příroda, to je asi pro mě ta největší inspirace. Ale momentálně, když tvořím, tak inspirace přichází spíš zevnitř. Není to nic promyšleného, kalkulovaného. Není to tak, že bych chtěl zrovna malovat les. Je to spíš taková intuitivní, meditativní práce. Robin Kaloč je syn svého otce, akademického malíře Otakara Kaloče. Je mu 37 let, původem z Rychnova, teď žije a pracuje v Praze. Můj otec, ten slavnější Kaloč samozřejmě, ten už má něco za sebou a je už jakoby oceňovaný i světově, takže samozřejmě ten už došel dál. A dá se říct, že já teďka přebírám jeho žezlo nebo využívám jeho jména. On je rád zase v tom směru, aspoň to tak říká, že jdu svojí vlastní cestou, že jsem odlišný, že nekopíruju jeho styl nebo způsob tvorby. A tak se nechte pozvat na Rychnovský zámek do Orlické galerie. Těch pár schodů do nejvyššího patra zámku rozhodně stojí za to.